the other side of the street I knew. Stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Takže dobrý den, zdraví vás James a Jacob. Ahoj. Dnes bychom vám chtěli ukázat, jak postavit vlastně takový, jak bych to řekl, weather farm a lagy. Pardon, se omlouvám za lagy. Takovýhle weather farm. Wheat, on to wheat. Aha, takže wheat farm. Já jsem to teda nikdy nestavil, stavil to Jacob. Pardon, stavil to Jacob, je to, jestli vidíte, tak je to jedna z nejjednodušších věcí, co jsem kdy viděl. Využívá to nevyužívá to Batswitch, pardon, to je tady ta věcička, co využívá Batswitch. Tohle to využívá dispenzery a pistony, takže... Co na to budeme potřebovat? Jacob nám to potom postaví, takže já vám řeknu, co budeme na to potřebovat. Takže budeme na to potřebovat nějaký blok, redstone repeater, redstone torch, lever, sticky piston, dispenser a dirt. Takže Jacob nám to postaví, takže Jacobe může začít. Jo, tak jdeme na to. Takže tady postavíme základní umístění pro dispenzery a tady si necháme dva volné bloky na umístění, aby to nějak taky vypadalo. Pak tady vykopeme jámu dva bloky hlubokou, takhle na dva, dva na jedna, no, dva na dva, kecám. A sem dáme redstone torch, aby nám tady vlastně vytvořil signál, aby se zvednul piston sticky. Sem dáme redstone a na tento sticky piston, dáme hlínu, sem dáme nějaký blok, na to dáme další piston, sem blok a sem redstone torch. Ano, on to dobře, tak. Sem pak dáme nějaký blok a na ně dáme redstone torch. Tady to zvedneme o dva bloky, tohle můžeme klidně ubořit. Tak, sem dáme redstone torčku, tady dáme takhle dva, z této strany takhle dva bloky, ještě ze zhora, no, tam zase nejde dát. Počkat, já jim to takhle ukážu a popíšu jim postup ještě jednou. Takže, sem si dáte dva bloky, dáte si jakoby blok mezeru, tady vykopete díru dva bloky hlubokou, tam dáte piston na ten... Vedle toho pistonu dáte red torch, na to dáte hlínu, vedle té hlíny můžete dát stone brick. Potom vedle ty díry dva hluboká, vykopete díru jedna hluboká, dáte do obou dvou děr redstone, který necháte být. Pak vedle té díry postavíte blok, ve výšce jakoby nula řekněme, a postavíte jakoby takové schody, akorát že neúplné. Prostě postavíte takové jakoby schody, akorát že tady nebude díra, jak to vidíte. A tady, jak dáte ten stone brick, tak na to si dáte sticky piston, tam dáte zase nějaký blok, já říkám stone brick, protože my používáme stone bricky. A sem si dáte takhle torch a sem takhle blok na kříž a na to dáte redstone. Takže takhle si to jednoduše postavíte a já řeknu Jacoboy, tak pokračuj. Jo, pak dále tady spojíte tento piston s tímhletím, co já vím, to bude ten Batswitch, pak tady takhle spojíme ještě z redstone torchí a sem dáme, redstone repeater, který zavedeme signál do tohoto pistonu.
Tak, tak to bychom měli ten horní obchod. Sem si dáme ty dispensery. A ty vlastně ten jeden je má lehší zapojení, který zapojíme jenom na tu torčku. Ale ten druhý je trošku složitější, tady si to musím zvednout takhle krajnici, aby mi trošku vyšlo. Se zletím a dám si sem ještě blok a tady se to pak povede až k té redstone torčce. A ještě je důležitá chyba, že jak tady dáš, když sem dát redstone, tak se redstone se spojí s tím letím, tady vznikne signál, takže tady musíte dát blok, aby tady vzniknul signál, protože to se musí spojit až tady. Tak a vznikne nám tady ten pad switch. Takže ještě jednou to zopakuju. Takže poté, co jsem to dořekl, tak jsme skončili tady. Takže tady si dáte dva bloky, dáte tam repeater a redstone a zakončíte to blokem nahoru, protože potom, když pro později, když povedeme tady ten signál, tak by se nám to spojilo a nefungovalo by to. Poté tady zapojíte dva dispensery, jeden vyvedete tady od té torčky, kterou jsme si sem už předem dali, navedete to sem, ale ten druhý, jak už říkal, je trošku složitější, to si navedete jakoby takhle dolů a sem tady máme teďka užitečný ten blok, který nám vlastně přeruší tento signál, který by nám to spojil a všechno by se to vlastně rozhašilo, takže to navedeme sem. A tak to je zatím všechno, co jsme postavili, a tak Jacobe, pokračuj. No, pak ještě pro detailnost bude to nějak zastavit, takže sem dáme bloky, a když budeme když to bude v provozu, tak aby to tam nebylo vidět. Jo, pak ještě důležité, což je hlavně, když vy budete vlastně stát tady, a tady si vlastně, jakoby, špatná chyba. Sem dá tady vždycky vyroste to obilí a to vytvoří ten patvič a vždycky nám to dodá další signály. A důležité, abyste tady stali, aby on to nezbíralo ty bloky, tak tady musí být takhle piston. A to může být automatické, jak to dostavím já, anebo to můžete nechat prostě napevno, ale pak to jde blbě sbírat, že tam musíte proto skákat, takže si sem vlastně dáte jenom lever a takhle se vám to tady bude zvedat. No, pak další zastavení, třeba se můžeme zastavit třeba takhle. Takhle to zvednem o dva bloky nějak. Si takhle zvednu. Tak zastavíme. Mám tady ještě blok. Tak, tato farma je dobrá v kombinaci, když máte ten monster spawner na skeletny, protože tady využíváte hodně toho bone mealu, který právě padá z těch skeletnů, no, který si teda vykraštíte z kostí, respektivně. To ještě tady ještě takhle zastavím, ať to nějak vypadá. Takže vlastně potom se to dá nádherně skrýt, že vidíte vlastně jenom dispenzery a blok trávy, který se potom vlastně okope a do dispenzeru se, do jednoho dispenzeru, třeba do tohohle se naplní. Ne, třeba do tohohle, určitě, do tohohle, do levého se musí naplnit obilí, to je sazenice a do pravého ten umíl. Takže, pardon. Tak Honzo nám to ukáže, jako ještě nahráváš. Tak ty tam, ukáž, jak nám to funguje. Já tady ty dispensery naplním těm surovinama. Já si takhle zviditelním a vezmu si tady třeba, aby jsme nevypadali blbě, tak diamantovou motičku. Ještě jsem, ne, ona vlastně o enchantovat nejde, takže... No. Tak. Důležitý, musíš si dát hlavně to, Bridge Game Mod, jelikož tam by se ti pak zásobovalo na konečno těch itemů. A za důležitý postup je mít na ten blok nahoře, aby vám nepadl item do ruky a musíte mít jedno semínko v ruce. Takže já ti ho házím. Počkej, já si to sem takhle prdnu. A už jsem ti ho hodil, smůla. No mám ho, tak. A v tu chvíli, jak sem dáte to semínko, tak vám vyskočí další semínko, aha. Tak vám vyskočí bone meal a semínko. Bone meal, prostě jenom semínko. A vlastně jenom klikáte jako pravým, ono vám skáče a sice to má kapku odezvu, ale to vůbec nevadí. No, tak. To vůbec nevadí. Takže jste viděli, jak to vypadá.
takhle se to ještě může pěkně zastavit. Takže co bych dal, takže my jsme vás chtěli pozvat do dalšího dílu tímhle. Takže takhle pěkný zakončení, pak si to můžete samozřejmě i pozbírat. A to. Takže tady bychom vám chtěli ukázat vlastně zase využití pacviče. A teď už na vlastně vlastní nádraží. Tady vlastně, když bychom to udělali tak, jak by to bylo, tak by... Opravo, Honzo, ty se v těch kristalech vážně nevyhneš, tohle není bacvič, ale to je flip-flop, to je... Ono, to je to. Já jsem blbej, vidíte? A... Já tady jsem jenom nastavení takových pěkných domečků, jak vidíte tady, nebo jako vidíte tamhle, nebo na takovýhle vodopád. Tady je na to expert Jacob, takže... Flip-flop, pardon. Já jsem prostě restovaný prostě. Flip-flop, pardon. A tady vlastně vám přijede vozík. Já ho tam můžu i dát. Asi vezmu rovnou dva. Nebo jeden bude stačit, uvidíme. Jo, jeden nám bude stačit. Takže to takhle roztlačíte a vozíček vám dojede tam. Ale když to tady zapnete, tak se vám to vlastně jakoby přehodí. A když si sem dáte vozíček, aha, ty se zase přepnu, nevadí, tak ještě. A já jsem tak měl ještě jenom. Tak, a vidíte. Tak nám to jelo jinam. To se využívá hodně třeba na nádražích, když potřebujete, když máte jednu nádražní kolej nebo dvě a potřebujete to dovíst pryč, anebo prostě někam jinam, než byste chtěli. Takže třeba v dolech se to taky hodně využívá. My to tady budeme stavět v našich dolech. A takže. V příštím díle na viděnou s Jamesem a Jacobem. Na shledanou. Na shle, bohem.